Ocenění pedagogických pracovníků, mateřských škol a domů dětí a mládeže Sluníčko. Tak a přecházíme k oceňování, tedy, jak už bylo řečeno, pedagogických pracovníků, mateřských škol a domů dětí a mládeže Sluníčko. První oceněnou je paní Helena Dolinová z domu dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice. Táta s mámou rozhodli ve druhé třídě mojí základní školy, že nastoupím na jazykovou školu, kam jsem strašně moc nechtěla. A zkuste se hádat s rodičema, když je vám 8 roku. A my jsme ze základní školou navštěvovali dopravní hřiště v Malenovicích a mně se to tam strašně moc líbilo a od 10 let jsem chtěla pracovat na dopravním hřišti. Celou základní školu jsem odjezdila na jízdním kole do školy, takže už to bylo asi nějaké dané dopředu. A pak jsem na to nějak pozapomněla a po maturitě mě rodiče nutili, aby šla na vysokou školu, ale to už mi bylo 18, tak už to se mnou nevyhádali. Tak mi táta říkal, že skončím ve fabrice, ať si to tam jdu vyzkoušet, tak jsem šla. A zrovna v tu dobu mě oslovila starostka naší obce, jestli bych nedopsala kroniku, kterou po revoluci nikdo nepsal. A zrovna ona mi říkala, že se na dopravní hřiště do Otrokovic hledá nějaký nový pracovník. Tak se mě vybavilo moje dětské snění a přihlásila jsem se vlastně do konkurzu. A tam jsem se setkala s panem Patíkem, který měl výběr na starosti a ten vlastně první konkurs, můj zatím první a poslední, vyšel. Od roku 1997 už jsem na dopravní hřišti. Za ty roky, co to dělám, tu dopravní výchovu, pozoruju u dětí, že se úroveň jejich znalostí zlepšila, že mají povědomí o tom, jak se chovat v provozu. Kolikrát mám i zpětnou vazbu od rodičů, že děti přijdou domů a poučují vlastní rodiče, jak se mají chovat. Na té práci mě baví to, že každý den je jiný. Každý den mám jiné děti, spoustu času trávím venku a mám radost z toho, že to ty děti baví, že se jim to líbí a že odchází a jsou kolikrát hodně spokojení a jsou rádi a že se jim tam líbí na tom dopravním hřišti a že snad ty výsledky jsou. Helena Dolinová získává ocenění za pedagogickou činnost a významný přínos pro výchovu a vzdělávání mladé generace. A já poprosím oceněnou pedagogickou pracovnici, aby se dostala na jeviště a převzala ocenění s rukou opět tedy pana starosty Jaroslava Budka a paní ředitelky domu dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice, paní Jiřiny Kovářové. Dámy a pánové, paní Helena Dolinová. Samozřejmě připojujeme ke gratulaci. A poprosím tedy vás, paní ředitelko domu dětí a mládeže Sluníčko, jak byste zhodnotila zaměstnankyni vašeho domu. Příjemné odpoledne. Ano, já děkuju a děkuju za to, že vlastně tady můžou moji pedagogové stát. Helenka Dolinová má na starosti hlavně děti dopravní výchovu a já vím, že v rámci této výchovy vlastně na Vezlínském kraji je taková situace, že ubývá žáků nebo dětí, kteří zaviní dopravní nehodu, takže to je statisticky dokázáno. Ale já teď přejdu k tomu našemu kolektivnímu. My jsme
chtěli popřát Helence všichni zaměstnanci domu dětí. Nás interních pracovníků je 12 a 180 externích, takže k této gratulaci se přidávají všichni pracovníci. Já jí děkuju za tuto práci, protože je velmi důležitá a ona se nevěnuje jenom dopravní výchově, ona se věnuje také různým činnostem, jako je táborová a různé akce. Ale ta nejprestižnější je ta dopravní. Helenko, my ti děkujeme a my ti přejeme hodně a hodně dalších úspěchů. Paní Dolinová, napadlo mě, zaznělo zde, že se věnujete dopravní výchově, tak mě napadlo, jestli třeba jste někdy nechtěla být u dopravní policie, tam byste si asi finančně i polepšila. Napadlo mě, jestli byste byla přísnou policistkou nebo mírnou přísnou. Tak to by asi to první jako milé jako setkání potom bylo vystřídáno šokem, že jo? Chcete se nějak vyjádřit ke svému ocenění, poděkovat? Krásné odpoledne. Já bych chtěla poděkovat městu za to, že tady dneska stojím, kolegům ze Sluníčka, za to, že tady dneska stojím, panu Patíkovi, za to, že tady dneska stojím. Chtěla bych poděkovat vám, základním mateřským školám, že mě pouštíte ke svým dětem, do svých tříd. A snad mi to odpustíte, ale můj největší poděkování patří mojí rodině. Vidím mamku, jak už pláče, takže nebreč, je to moc lidí. A právě bez nich bych tady dneska nestála, takže děkuju. Doufám, že maminka tady nelituje, že vás nepřesvědčili a že přesto, že na vás v 8 letech dělali ten nátlak, abyste se věnovala jazykům, takže jste zůstala u toho, co vás táhlo a co vás baví a co vám očividně tedy jde. Další oceněnou v této kategorii je paní ředitelka mateřské školy Otrokovice, paní Magda Zicháčková. Já jsem nechtěla být ze začátku hned paní učitelkou, mým velkým snem bylo jezdit s kamionem, když jsem byla malá, ale samozřejmě jak čas šel a jak šel život, nastoupila jsem do mateřské školy, kde jsem potkala paní učitelku, kterou jsem si velmi oblíbila a tento trend pokračoval i v základní škole, kde jsem byla velmi spokojená, takže vlastně ve mně uzrálo rozhodnutí, že teda budu učitelkou, ale přece jenom ta mateřská škola mi zůstala víc v srdci, tak jsem se rozhodla, že budu učitelkou mateřské školy. Běžný den ředitelky mateřské školy spočívá v tom, že ředitelka není jenom ředitelka, ale je i učitelka. Takže ředitelka bývá u dětí, takže s dětmi zpívá, já s dětmi teda nejradši zpívám. No a potom, když odejdu od dětí a začnu být ředitelkou, tak se vyřizují různé věci, objíždím si jednotlivé mateřské školy a dívám se, co vlastně se v těch mateřských školách dělá. Povolání učitelky mateřské školy je velmi zajímavé, protože víte, co je na tom nejdůležitější? Nejdůležitější je na tom vlastně porozumět tomu světu dětí. Takže zkuste si někdy dřepnout a podívat se očima nahoru vlastně na ten svět náš dospělých. Je to úplně jiný svět, než když my se díváme na ty děti zhora. A když si dřepneme a pochopíme ten svět dětí, tak potom je můžeme naučit rozumět tomu našemu světu dospělých. Magda Zicháčková získává ocenění za pedagogickou činnost a významný přínos pro výchovu a vzdělávání mladé generace. Poprosím paní ředitelku, aby se dostavila na jeviště převzít ocenění s rukou pana starosty Jaroslava Budka. Dámy a pánové, paní ředitelka Magda Zicháčková. Samozřejmě přidáváme ke gratulaci.
Já doufám, že se na mě paní ředitelka nebude zlobit, když ji budu týkat. My jsme jednak byli kdysi sousedé, taky jsme spolu chodili do pěveckého sboru, taky naše maminky spolu chodili do pěveckého sboru. Myslím si, že maminka by z tebe měla, Magdo, velkou radost. A já jsem se chtěl zeptat, když ty jsi taková vlastně zpěvačka po mamince, jakou písničku s dětmi v mateřské škole zpíváš nejraději? A, ano, tady mám dokonce návrh, aby si zaspívala. Nejraději zpívám písničku, ale je taková trošku divoká a začíná. Malá kapka jmenuje se Žabka, na kytaru brnká si, u rybníka denně večer sedí a písničku zpívá si, a tak dál to pokračuje. Samozřejmě srdečně gratulujeme, děkujeme za krásné kulturní vystoupení. Magdo, chceš se nějak vyjádřit ke svému ocenění? Když neformálně, tak neformálně. Mě v učitelském životě potkalo, nebo v celém životě, několik učitelských štěstí. Tím prvním učitelským štěstím byla paní učitelka ve školce na Zahradníka, kam jsem chodila jako malá holka, možná mi spolu teda. A tam byla strašně hodná paní učitelka, která mě teda vdechla takovou to přesvědčení, že tady nebude jezdit s tím tyrákem a budu učitelkou. Druhá paní učitelka, to bylo taky moje štěstíčko, ač to na začátku nevypadalo, protože tam mě pořád nutila jíst špenát. A já jsem strašně nechtěla a nutila mě prostě spát ve školce. A tak to bylo to štěstíčko, že jsem říkala, budu učitelka, zmíním to. Třetím mojím učitelským štěstím bylo, když jsem po maturitě nastoupila do mateřské školy, tenkrát Nádraží, dneska Javorková, jako mladá učitelka, tak moje štěstí byla moje uvádějící učitelka, která mě naučila učit láskou dětí. Tím dalším štěstíčkem bylo město Otrokovice a jeho vedení, když mě umožnilo postavit se do čela mateřské školy Otrokovice jako ředitelka. A tím posledním mojím učitelským štěstím, které pořád trvá, jsou pracovníci mateřské školy Otrokovice. Všichni, nynější i ti bývalí, kteří opravdu vždycky stáli se mnou a já jim děkuju. A proto mě ta práce baví a proto tady vlastně stojím. Děkuju všem. To je hodně taky gratulace, oni opravdu za tebou stojí, doslova. Já bych přidala jenom pár slov, protože naše paní ředitelka je jedna z mála ředitelek v celé republice, která dokáže ukočírovat všech 7 odloučených pracovišť, což není zrovna tak jednoduché. A tak, jak ve své medailonku říkala, že se dokáže sklonit a dívat se na ty malé děti z jejich pohledu, tak si dokáže stoupnout i na židlu, protože už se tam ten centimetr nějaký chybí, aby se dokázala se srdíčkem podívat na ty naše problémy a vždycky být oporou pro nás. A s jakýmkoliv problémem za ní přijdeme, tak nám ho pomoct vyřešit a být nám oporou. Za to jí děkujeme všechny vedoucí ze všech mateřských jejich školek. To bylo krásné. To je v podstatě takové největší ocenění, když vám vlastně vaši podřízení upřímně přijdou pogratulovat. Tak co my můžeme snad být jenom rádi, že nám paní ředitelka Zicháčková neujíždí pravidelně tyrákem někam mimo naše město a věnuje se našim malým dětem. Mě zaujalo také, když paní ředitelka řekla, že bychom se měli někdy snížit a podívat se na svět z perspektivy té dětské. Já někdy tuto záležitost dovádím až do absurdní dokonalosti a nejraději se dívám na svět z té úplně nejnižší polohy leže, protože to je mě taková nejsympatičtější poloha, kde nemusím nic dělat, ale to zřejmě asi paní ředitelka na mysli neměla. Takže my ještě jednou gratulujeme paní ředitelce Magdě Zicháčkové k jejím ocenění. Jsem rád, že těch odloučených pracovišť nebo těch jednotlivých mateřských škol v Otrokovicích není více, protože by se zase naše oceňování ještě více prodloužilo. Dovolte mi tedy, až ukončíme tuto gratulaci, přejít co nejrychleji k další, teď už tedy třetí kategorii. Ocenění pedagogického pracovníka do 33 let. Name
nejmladším, nebo tedy pracovníkem pedagogickým do 33 let, který bude oceněný za rok 2015, je paní Eva Lužová ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Otrokovice. Já pocházím z učitelské rodiny, protože moje maminka pracuje jako učitelka. Já už během dětství jsem trávila spoustu času ve škole, ve školním prostředí, kdy jsem vyučovala prázdné lavice, takže se dalo předpokládat, že i já začnu učit. Takže pro mě je v podstatě práce ve škole takovým splněním dětského snu, což asi slýcháte často od učitelů, konkrétně asi od žen. Takže se samozřejmě dalo předpokládat, že i já začnu učit. Člověk samozřejmě nikdy neví, kde skončí, kam ho vítr zavane, ale v současné době si nedovedu představit, že bych dělala něco jiného než práce ve škole. Já jsem začala pracovat ve školství v roce 2009, kdy jsem začala pracovat na základní škole v Uherském Hradišti, kam jsem dojížděla z Olomouce. A doteď jsem vděčná panu řediteli za to, že mi umožnil tu příležitost, že se nebál té vzdálenosti Olomouc-Uherské Hradiště. A když jsem po 4 letech odcházela z Hradiště, tak to bylo docela těžké, náročné, vůbec se mi odcházelo lehce. Ale samozřejmě díky tomu jsem se dostala sem do Otrokovic a jsem za to velmi vděčná, jsem velmi spokojená a doufám, že pod takovým vedením a v takovém kolektivu budu pracovat i další roky. Děti dovedou být velmi nepředvídatelné, dovedou překvapit, takže člověk před vstupem do hodiny v podstatě neví, co ho čeká. Každá hodina může být jedno velké dobrodružství, takže asi to. A samozřejmě pokud se podaří navodit nějaký příjemný vztah mezi třídou a mezi kantorem, tak to je naprosto ideální a to jsou právě ty momenty, které já mám nejradši, které mě nejvíc baví. Dobrý kantor asi by měl by mít respekt, měl by být uznávanou osobností mezi žáky i mezi kolegy. Na druhou stranu by měl umět asi skloubit více věcí dohromady. Nejenom být dobrým učitelem, ale být i dobrým kamarádem, být dobrým posluchačem a měl by se umět žáky zasmát a mít i nadhled, který je potřeba ve školství. Eva Lužová získává ocenění za pedagogickou činnost a významný přínos pro výchovu a vzdělávání kategorii pedagogický pracovník do 33 let. A já nyní prosím oceňovanou paní učitelku, aby se dostavila na jeviště převzít ocenění z rukou pana starosty a z rukou paní ředitelky základní školy TG Masaryka Otrokovice, paní Marty Zakopalové. Dámy a pánové, paní učitelka Eva Lužová. Paní ředitelku rozesmátou o několik slov, aby se vyjádřila. Takže já tady budu muset zabloudit trošku do historie, protože Eva k nám nastoupila před 2,5 lety, 3,5, ježiš, to už je tak dlouho, 2,5, dobře, tady mi doplňují kolegové. To jste měla mě připraveno, já paní ředitelku. Já to mám připraveno, to je taková hra. Tehdy jsme ji, ona nastoupila někdy začátkem února, a tehdy jsme ji hodili do vody, a ona musela plavat tak, že nikdy možná ani břehu neviděla. A s jejím pozitivním přístupem a s tím, že nic není problém, si získala srdce nejenom čáčku, ale myslím si, že srdce nás všech. A pro mě je Evča takovým příslibem toho, že i ta mladá učitelská generace může být skvělá. Krásná slova z úst paní ředitelky. Paní učitelko, chcete se vy vyjádřit, poděkovat za ocenění? Já se předem omlouvám, že se budu opakovat, ale ono po 2 hodinách těžko říct něco, co tady ještě nezaznělo. A abych se do toho nezamotala, jsou to krásná slova, já moc děkuju. A chtěla bych poděkovat paní ředitelce a jmenovitě paní Karlčíkové a paní Bezdíkové za to, že mě nominovali, protože díky tomu tady teď můžu stát. Děkuji za pracovní příležitost, kterou jsem před 2,5 lety dostala a děkuji za jejich každodenní vstřícnost a pozitivní přístup. A samozřejmě děkuji i svým kolegům, protože díky nim se pravidelně těším do práce. Jsou pro mě velmi inspirativní a opravdu musím říct, že mám to velké štěstí, že dělám práci, která mě baví a s lidmi, které mám ráda. Tak děkuji.
A my tedy gratulujeme, děkujeme vám, že se posadí. My jsem vlastně se zmínila, že příchod do vyučování je pokaždé vlastně takovým malým nebo velkým dobrodružstvím, tak je vidět, že vlastně vy pedagogové musíte mít určitou míru dobrodružné povahy. A my vám tedy jako gratulujeme k tady k této vaší odvaze a přejeme vám, aby vám vytrvala co nejdéle. No a nyní pojďme na malou chvíli přerušit toto slavnostní oceňování a pojďme se potěšit tanečním vystoupením tanečního páru Jakub Zaorálek a Nikola Teplá, kteří tančí v klubu Dance Talent Zlín. Jsou to mistři České republiky za rok 2015 v latinskoamerických tancích. Na celosvětové soutěži v Budapešti v únoru tohoto roku jako jediní zástupci České republiky v kategorii Junior 2 vytancovali nádherné páté místo. A tento taneční pár, tedy pár Jakub Zaorálek a Nikola Teplá, se nyní rozhodli, že budou působit pod hlavičkou města Otrokovice a budou tak reprezentovat i naše město. Takže dámy a pánové, s latinskoamerickým tancem přichází taneční pár Jakub Zaorálek a Nikola Teplá. Páru Jakub Zaorálek a Nikola Teplá. No a my pojďme přistoupit k další kategorii oceňovaných pedagogických pracovníků. Ocenění pedagogických pracovníků středních škol. A nyní tedy následuje novinka. Letos poprvé tedy budeme oceňovat i pedagogické pracovníky středních škol. Tradici oceňování pedagogických pracovníků otrokovických škol, jak už tady zaznělo, založil v roce 2003 pan současný tedy hejtman, pan doktor Stanislav Míšák. A letos poprvé dochází k oceňování tedy i pedagogů středních škol, přestože zřizovatelem středních škol, jak jistě víte, je Zlínský kraj. Nicméně na území našeho města máme dvě střední školy a rádi bychom i v rámci jakési úzké spolupráce mezi základními a středními školami působícími v našem městě, rádi bychom ocenili tedy i pracovníky středních škol. A dovolte mi, abych nyní ohlásil první oceněnou paní učitelku a tou je paní učitelka gymnázia Otrokovice Eva Svobodová. No, já jsem odjakživa ráda četla. Na druhém stupni mě začala bavit gramatika
A když jsem přišla na gymnázium, tak mě začala šíleně bavit a zajímat latinská gramatika. Z toho teda vyplynulo přirozeně to, že budu studovat latinu a češtinu. Myslím si, že jsem od malička chtěla být učitelkou, což je asi přání většiny holčiček. Krásné je to, že člověk se setkává, aspoň tady na téhleté škole, se setkáváme s chytrými mladými lidmi a můžeme s nimi pracovat a vidíme nějaké výsledky. A moc mě baví to, když s nimi třeba překládám nějakou větu a rozvíjíme to, společně hledáme, jak by bylo možné něco přeložit, tak to je pro mě teda hrozně zábavné. V podstatě musíte neustále udržovat pozornost, samozřejmě, tak to zná každý učitel. Být neustále ve střehu. A současně samozřejmě to chce, aby ten učitel, byť on sám teda stárne, aby byl schopen se pořád k těm dětem přibližovat, které jsou od něho čím dál víc, v mém případě už o dvě generace vzdálené. Já si myslím, že nemám jiný fígl, než jaký mají moji kolegové tady. My s nimi jednáme jako rovný s rovným. A očekáváme od nich to též a vrací se nám to. České školství bylo ve své nejlepší kondici za první republiky a pozvolna tuhle tu dobrou kondici ztrácí. To znamená, že my přecházíme postupně k nějakému hodně povrchnímu třeba vyučování. A mám k tomu jednu hezkou rodinnou historku, která se týká mého tatínka. Můj tatínek byl ročník 1924 a když byl v kvartě, tak dostal čtverku z latiny, kterou já učím. A jeho maminka a tatínek tehdy usoudili, že zkrátka nemá na to, aby to gymnázium dokončil. Vzali synka, dali ho na obchodní akademii, ten potom samozřejmě dostudoval, měl obrovský přehled, měl státnice ze 4 jazyků, ale tu latinu od svých 14 let neviděl. A v době, kdy já jsem psala diplomovou práci a jemu bylo 56 let, tak byl schopen stát za mnou, za tím psacím strojem, jak jsme tehdy klovali, teda tyhle ty práce, počítače nebyly, a byl schopen překládat dlouhé latinské pasáže. Tenhle ten neúspěšný latinář po 40 letech. Takže myslím, že to mnohé vypovídá o tom, co ten tehdejší absolvent gymnázia znal a uměl. A jestliže my se dneska do jisté míry holedbáme tím, že naši studenti jsou schopni vyhledat si informace a jsou schopni debatovat, tak musím podotknout, že totéž uměli ti naši otcové a dědečkové také. Takže to je jakási kvazi argumentační chyba, již se říká mutatio elenchi. Pokud se holedbáme něčím, co bylo samozřejmě vždycky. Eva Svobodová získává ocenění za pedagogickou činnost a významný přínos pro výchovu a vzdělávání mladé generace. Poprosím oceněnou paní učitelku, aby se dostavila na jeviště a převzala ocenění. Tentokrát tedy s rukou pana místostarosty Jiřího Veselého, kterého tímto prosím, aby se také dostavil na jeviště. A zároveň poprosím o příchod na scénu i pana ředitele gymnázia Otrokovice, pana Ivo Kramáře. Dámy a pánové, paní učitelka gymnázia Otrokovice, paní Eva Svobodová. Vyjádřil k ocenění paní učitelky Otrokovického gymnázia. Dobrý večer. Já bych začal tím, proč Evička. Evička proto, protože ji nikdo jinak na škole neřekne. Já si vždycky, když o ní mluvím, vzpomenu na dvě věci.
Je kouzelné sledovat ji, když objednává zájezd do Řecka nebo Itálie a těm průvodcům v těch cestovkách říká, že chce vidět tu a tu památku a oni ani netuší, že existuje. A vždycky je uvádí do rozpaku, protože ona má jasnou představu, co přece ti žáci musí vidět. Moje druhá zkušenost byla letos s výzvou 56, kdy chystala čtenářskou gramotnost. Tak jak mnozí jiní češtináři mohla jít k internetu a objednat potřebných 50, respektive 100 knížek. Eva oslovila snad všechny majitele antikvariátů v České republice. Objednala 180 jednotlivých knih, z nichž mnohé existují v jednom exempláři. Radostně nosila do té školy, paní účetní byla úplně na mrtvici, protože chodil balíček za balíčkem. A pro mě je úžasné, když ji potkám na chodbě, vláčí ty knihy do té třídy a já říkám, Evi, co budete dělat? A ona říká, budeme si číst. A prosím vás, když vidíte to kouzlo v těch jejich očích, ten lesk, tak přiznám se, přeji všem z nás, kteří tady sedíme, aby jsme ten lesk v očích měli kdykoliv jdem do té třídy stejně jako ta Eva. A já jí mohu jenom přát, aby jí to co nejdéle vydrželo. Děkujeme panu řediteli gymnázia Otrokovice za jeho krásná slova a poprosím i vás, paní učitelko, jestli se chcete vyjádřit. Případně poděkovat za ocenění. Ano, dámy a pánové, děkuju. Děkuju všem svým milým kolegům, což není floskule. A myslím si, že v této chvíli se patří poděkovat taky těm, kdo nás všechny naučili být učiteli, protože předpokládám, že vy všichni děláte spoustu věcí podle toho, co jste odkoukali od svých učitelů. Co se nám kdysi líbilo u našich učitelů, tak to opakujeme a naopak s čím jsme moc spokojeni nebyli jako žáci, toho se snažíme vyvarovat. Ale já bych neděkovala jenom paní Kramářové nebo paní Hrabovské, které učili mě na gymnáziu, nebo paní Konečné, která učila mě na základní škole, ale myslím si, že je potřeba poděkovat všem českým učitelům, celým těm generacím před námi, kteří sice přirozeně respektovali osobnost každého svého žáka, ale přitom toho žáka nekompromisně a pevnou rukou vedli k práci, k odpovědnosti, ke kázni a k vlastenectví. Krásná slova oceněné paní učitelky Evy Svobodové, ještě jednou gratulujeme. Druhým oceněným pedagogickým pracovníkem střední školy působící na území našeho města je pan učitel Emil Vašíček ze střední průmyslové školy Otrokovice. K učitelování jsem se dostal tak, že v předchozím zaměstnání jedna z mých činností byla, že jsem školil nové programátory, které přicházely do firmy. Pamatuju ještě doby, kdy vůbec neexistovala škola, kde by se učilo programování, takže firma vždycky přijala nějakého středo- a vysokoškoláka, no a v rámci zaškolování jsem je naučil programovat. V té době jsem se jako poprvé dostal k tomu, že jsem potřeboval někoho něco naučit. No a tato činnost se mě natolik zalíbila, že posléze jsem dělal metodika programování, analýzy a působnosti po celé výrobní hospodářské jednotce, kde jsem chodil nebo jezdil školit pracovníky firem a kromě toho jsem byl takovým, řekněme, specialistou na průšvihy. Jo? To znamená, mým úkolem bylo hledat slabá místa ve firmě a předcházet tomu, aby došlo k nějakému průšvihu. Tím pádem jsem se dostal teda jako k programování v výpočetní technice, no a postupně jsem jako sám programoval, no a když škola měla
situací, kdy odcházel kantor, který učil výpočetní techniku. Moje jedna známá na škole učila, řekla mi o tomhletom, tak jsem se přihlásil a začal jsem na této škole vyučovat výpočetní techniku. No a později, protože jsem vzděláním nikoliv pedagog, ale inženýr, chemie, gumárenská plastikářská technologie, tady Zlínská vysoká škola, tak jsem začal učit i odborné předměty. No a v těch odborných předmětech jsem se našel jako tak, že kromě humanitních předmětů dneska učím téměř všechno. Hezkého je na tom to, že můžete za sebou vidět, že zanecháte nějakou stopu v těch lidech, že něco naučíte. Já sám z doby, kdy jsem chodil do školy, si pamatuju několik svých kantorů jako výrazných postav, kteří mě naučili věci, které dodneška jako platí a dodneška se na ně odvolávám. To je možná taky důvod, že nejsem v uvozovkách zatížený tím, co se vyučuje na pedagogických fakultách, ale spíš to učím z té strany praxe. A že ta metoda nebude úplně nejhorší, to bych si jenom dovolil ilustrovat tím, že jako moji tři synové všichni úspěšně skončili na poprvé vysokou školu. Obvykle se mě žáci ptají, a k čemu mě to bude dobré? No, jak vám to dopředu nemůžete vědět. Stala se mě taková situace, že učil jsem maturanty, byla tam jedna dívenka, která úplně nesnášela, životně, jako bytostně nesnášela Excel. Jo, přesto jsem jí nějak donutil, aby se to naučila. Půl roku potom, co odmaturovala, jsme se náhodou potkali a zdaleka se na mě usmívala. Pane učiteli, hádejte, co dělám. Sedím v kanceláři a v Excelu vedu pracovní výkazy všech zaměstnanců. Emil Vašíček získává ocenění za pedagogickou činnost a významný přínos pro výchovu a vzdělávání mladé generace. Já poprosím oceněného pana učitele, aby se dostal na pódium, převzít ocenění z rukou pana místostarosty Jiřího Veselého. Zároveň poprosím i pana ředitele SPŠ Otrokovice, pana Libora Vasela, aby přišel předat ocenění. Dámy a pánové, oceněný pan učitel Emil Vašíček. Dobrý večer. Pro mě je velmi obtížné po všech těch proslovech předřečníci, kteří tady byli, ještě něco říkat. Když si to uvědomím, tak vlastně to byly všechno paní ředitelky, tedy samozřejmě až na pana ředitele gymnázia s dlouholetou kulturní tradicí a na pana ředitele Podzimka, ale jinak to bylo prostě všechno takové to pedagogické, dětské, takové to pěkné a to samozřejmě na té průmyslové škole až tak moc se nenosí, ale přesto. Já bych chtěl říct, a ono to zaznělo i v tom dokumentu, že pan inženýr Vašíček je člověk, který je od toho, aby vyhledával průšvihy, a on opravdu takový je a já si toho nesmírně vážím. Mnohdy máme různé názory na různé věci, ale já si myslím, že důležité je to, že právě oběma nám jde o to, aby se škola měla dobře a jde nám o její blaho. Děkuji. Poprosím i vás, oceněný pane učiteli, o několik slov vyjádření, případně poděkování. Jak vnímáte toto ocenění? Tak děkuji. Předně bych chtěl teda všem poděkovat. Jsem velice poctěn tímto oceněním. A zároveň bych se chtěl omluvit, což jsem zcela nezodpovědně přerušil sérii oceňovaných dám. Je to ve mně nezodpovědné, já se příště polepším. Profese kantora není nijak hvězdně honorovaná, nemá ani nějakou zvláštní společenskou prestiž,
přesto tuto profesi vykonávám rád. No a doufám, že mi to vydrží i nadále. Děkuji ještě. Děkuji i panu řediteli, i panu místostarostovi za předání ceny. Dámy a pánové, vážení pedagogové, jestli jste si díky své pedagogické vnímavosti a citlivosti všimli, že vystoupení tanečního páru s latinskoamerickým tancem bylo poněkud krátké. Bohužel se ke mně dostala mylná informace, že vystoupení takto krátké má být a končí. Ale naši mladí tanečníci měli pro nás připraveny celkem 3 ukázky. A aby teďka v zákulisí nesmutnili, že jsem je nenechal zatančit další 2 ukázky latinskoamerického tance, dovolte mi nyní, abych poprosil pana zvukaře, aby připravil tedy 2. a 3. ukázku. A poprosil opět taneční pár Jakub Zaorálek a Nikola Tepla, aby nám přišli předvést svou 2. a 3. ukázku latinskoamerických tanců. Dámy a pánové, taneční pár Jakub Zaorálek a Nikola Tepla. Ocenění pracovníků volnočasových aktivit.
Tak, poslední kategorie je tady ocenění pracovníků volnočasových aktivit. A dovolte mi tedy vyhlásit první oceněnou a tou bude pedagogická pracovnice sídlící v Domě dětí a mládeže Sluníčko, paní Pavla Gajdošíková. Já nemám jako povolání tady tuto práci s dětmi, je to můj koníček, baví mě to, dělám to pro radost, protože mě to naplňuje a jako povolání mám něco úplně jiného, což je kvalitařina. Do Sluníčka jsem se dostala tak, že holky dostaly na mě tip od kamarádky, že potřebují tady vypomáhat, učit vlastně program pro maminky s dětma. A protože jsem dřív před mateřskou tancovala v taneční škole ve Zlíně, tak jsem byla takový jako typ od kamarádky a přijala jsem tady tuto nabídku. V Domu dětí a mládeže Sluníčko působím už 8. rokem, začala jsem jako učitelka vlastně v kroužku Berušky, vlastně program pro maminky s dětma, které jsou na mateřské dovolené, a postupně jsme se vlastně domluvili vzhledem k tomu, že jsem dřív tancovala v taneční škole ve Zlíně, tak že jsme otevřeli tady ten kroužek ptáčata, kterému se teď momentálně věnuju už jedině tady těm ptáčatům. Baví mě to, že děti jsou upřímné, že ty jejich reakce jsou přesně takové, jak to cítí. To, že pokud se jim něco nelíbí, tak to řeknou hnedka naplno, a pokud se jim to líbí, tak ta reakce je tak upřímná a tak naplňující, že to je prostě to, co dodává tu energii. Měl by se pořádně připravovat na to, protože mu rodiče svěřují to nejcennější, co mají, a měl by být vlastně důsledný v té práci a směřovat ty děti správným směrem. U mě je to třeba vzhledem k tomu tancování, to cítění muziky, rytmika a i v kolektiv, cítění v kolektivu, ohleduplnost vůči sobě, vůči druhým, tak aby vlastně byly ty děti připravené dál do života. Jsme tady dobrá parta lidí, rodiče se nám vrací, děti jsou tady podle mě rádi, protože neustále se nám vrací, neustále se vrací i jejich mladší sourozenci, takže určitě to stojí za zkoušku. Pavla Gajdošíková získává ocenění za úspěšnou volnočasovou práci s dětmi a mládeží a za významný přínos pro výchovu mladé generace. Já poprosím oceňovanou paní pedagogickou pracovnici, aby přišla na pódium a převzala ocenění z rukou pana místostarosty Jiřího Veselého, z rukou paní ředitelky Domu dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice a paní Jiřiny Kovářové. Dámy a pánové, Pavla Gajdošíková. Připojujeme ke gratulaci a poprosím paní ředitelku Kovářovou, aby zhodnotila oceněnou pracovnici Domu dětí a mládeže Sluníčko. Děkuji za slovo. Pavlinka, milí kolegové, vystupuje a trénuje děti, to jsou předškoláčci. A ve volnočasových aktivitách dneska se říká externím pracovníkům pedagog vykonávající dílčí činnost. Pavlinka úspěšně absolvovala i toto vzdělání u nás na Domě dětí, které ještě v tuto dobu dál probíhá. A Pavlince děkujeme za to, že reprezentuje město Otrokovice, Zlínský kraj a reprezentuje dále, poněvadž když se účastní závodu, tak i mistři světa ji pozvali na pódium a na sportovní prostory, kde ji požádali o to, aby spolupracovala. Takže toto je obrovské ocenění nejenom od nás, nejenom z této půdy, ale také ve světovém měřítku. Pavlinko, my ti děkujeme. A poprosím oceněnou
volnočasovou pracovnici, paní Pavlu Gajkeršíkovou, o několik slov, případně poděkování. Mě tedy zaujalo, že jste říkala, že vykonáváte tuto pedagogickou činnost vlastně jako hobby a že máte vlastně jiné povolání, kvalitářka. Ano, takže to je vlastně taky zajímavé, že jste, pokud se tedy nepletu, jedinou pedagogickou pracovnicí, která je dnes oceňována a která je tedy vlastně, která má své pedagogické zaměření jako svou druhou pracovní činnost. Dobrý večer, ano, je tomu tak, vlastně já učím jenom jeden den v týdnu, jedno odpoledne, dělám to jako koníček a tímto bych chtěla poděkovat kolegům z Domu dětí a mládeže z Unička, který mě nominovali, čehož si nesmírně vážím, a chtěla bych poděkovat městu za to, že mě ocenilo, protože je to obrovská pocta, a gratuluju vám všem oceněným letos, minulý rok, oceněným, který budete příští rok, protože vaše práce je vaše poslání, není to povolání, je to poslání a zasloužíte si obrovskou úctu. Děkujeme za krásná slova, můžete se posadit, děkujeme. No a aby si oceněný pan učitel střední průmyslové školy v Otrokovicích, pan Emil Vašíček, nemyslel, že bude jediným mužem, který dostane dnešního podvečera ocenění, dovolte mi, abych vyhlásil posledního oceněného v dnešní podvečer, a tím bude pan Vladan Vavruša z Domu dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice. Moje nabaz do Sluníčka byla následující. Já jsem to dostal příkazem na vojně. Jako mladý voják jsem se dověděl, že druhý den jdu učit kytaru na tehdy ještě pionýrský dům, a od té doby ten rozkaz plním vlastně. My se učíme trampskou kytarou, takže začínáme těmi nejjednoduššími akordy, hodně se snažíme zpívat, vymýšlíme si nějaké jednoduché hry, kde je zapojená muzika, takže takovým způsobem, aby získali jednak vztah k tomu nástroji a jednak vztah k muzice jako takové. Máme tam různé soutěže, takže asi tímto způsobem. Děti máme rozdělené podle toho, jak už na kytaru dlouho hrají, takže vždycky je na začátku roku nějaká skupina úplných prvňáčků, kteří jsou většinou k sobě i věkem, z těch druhých, třetích tříd se to nejčastěji se sbírá. A když potom ten rok opravdu hrají a chodí pravidelně, tak postoupí do dalšího ročníku, a tam už si potom dovolí hrát nějaké složitější vybrinkávané věci, nějaké složitější rytmy. A byly doby, kdy jsme i docela jezdili po soutěžích, a pamatuju si, že jsme dokonce jednou vyhráli ještě v té době pionýrskou dětskou portu v Praze, takže byly i nějaké takové úspěchy docela, ale ty nejsou podstatné, podstatné je to, aby to ty děti bavilo. Zajímavé je na tom to, že to práce s dětmi je, a to je práce, která má smysl. A náročné, musí tam být nějaká příprava, nemůžu přijít a až na místě vymýšlet, co ten den budeme dělat. Musím si to trošku nachystat, vybrat nějakou písničku, ale mám už nějaké zkušenosti z toho roku, takže to není zase už takový problém. Nejtěžší je to s těma dětma, co už něco umí pořádně, aby je to ještě dál bavilo. Tam už se musí člověk připravovat víc, aby opravdu ta hodina měla nějaký obsah. My si tady nehrajeme na školu, my jsme tady kroužek, takže si tykáme a bereme to opravdu jako spíš kamarádství a není to nějaké direktivní. Neznámkujeme se, ale odměňujeme se, jo, takže pozitivní motivace formou odměn, drobných bonbonů, drsátek, razítek, jo, které jsou tady oblíbené docela, takže asi tímto způsobem. Vladan Vavruša získává ocenění za úspěšnou volnočasovou práci s dětmi a mládeží a za významný přínos pro výchovu mladé generace. Poprosím oceněného pedagogického pracovníka, aby se dostavil na pódium před svým oceněním s rukou pana místostarosty Jiřího Veselého, paní ředitelky Jiřiny Kovářové, dámy a pánové, pan Vladan Vavruša. Připojujeme ke gratulaci a poprosím ještě jednou tedy paní ředitelku,
a několik krátkých slov, zdůvodnění ocenění. Děkuji. Vladan je pedagogický pracovník, který působí na domě dětí druhé desetiletí. To je neformální. A vlastně doteďka děti učí na kytaru, ona není jeho hlavním oborem, jeho oborem je technický obor, takže vidíte, že se dá skloubit i hudební nástroj nebo to, co je technika, hudebka a tak dále. Vladan je strašně cílevědomý a dokázal s dětmi v tom volném čase vystupovat, reprezentovat, ale on jim dává ještě něco z té své osobnosti. Oni jsou kamarádi, tak jak my všichni na domě dětí, a jsme rádi, že vlastně v tom zájmovém, tom neformálním vzdělávání můžeme zadotovat právě takovým způsobem, aby i ty děcka ve škole potom měly to nabití, abyste z nich vyždívali ty krásné známky. Takže jeden takový pedagog, jeden z těch mnoha stovek pedagogů stojí před vámi. Vladane, děkujeme ti. Poprosím samozřejmě i vás, pane Vladušo, abyste se vyjádřil k svému ocenění. Je vidět, že rozkaz plníte tady opravdu velmi dobře. Všech na čest. Dobrý večer. Je to pro mě zvláštní situace stát tady před tolika pedagogy z povolání, kde já jsem opravdu jenom pracovníkem, který si pedagogice jenom čichl, ale dělám to nesmírně rád. Děkuji moc, že to můžu dělat na domě Sluníčko, kde je výborný kolektiv. Děkuji paní ředitelce, děkuji v neposlední řadě svojí manželce, že mi to umožňuje a má trpělivost s mým volným časem, jak zacházím, takže děkuji vám všem. Gratulujeme a já děkuji jak paní ředitelce Domu dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice paní Jiřině Kovářové, tak panu místostarostovi Jiřímu Veselému, místostarostovi města Otrokovice za předání cen. Dámy a pánové, to byla poslední cena tohoto podvečera. A naše setkání se pomalu blíží k závěru. Dovolili jsme si jako na závěr připravit pro vás ještě dvě asi kulturní vystoupení. Tím prvním bude vystoupení taneční skupiny břišního tance Safira. Přeji vám příjemné pokoukání.
vážení hosté, vážení ocenění i dnes neocenění pedagogové a pedagožky, náš dnešní slavnostní podvečer, respektive jeho oficiální část, se blíží ke konci. Ještě jednou srdečně gratuluji všem oceněným, ale zároveň mi dovolte, abych poděkoval i těm ostatním, všem, za vaši neskutečně důležitou a záslužnou práci, kterou, jak už tady několikrát zaznělo, nikdy nelze dostatečně nějak ohodnotit či finančně ocenit. Sám vím, jak je to náročné být pedagogem a že jde o v pravém smyslu slova poslání. Budiš vám alespoň útěchou, že po letech si vaši žáci na vás, nebo vaši studenti na vás s vděkem vzpomenou s uznáním a milou vzpomínkou. Vašemu nadcházejícímu Mezinárodnímu dní učitelů vám přeji všechno nejlepší, hlavně pak pevné zdraví, pevné nervy, spravedlivý přístup, kreativitu, hodně radosti s mladými lidmi, které vaše výchova formuje pro další život a potažmo vlastně i pro další život nás všech, neboť oni, ty další generace, budou následně rozhodovat o tom, kam budeme, co by lidstvo kráčet. Úplnou tečku za dnešním oceňováním pedagogů otrokovických škol za rok 2015 udělá vystoupení Petra Jablonského a jeho imitovaných osobností více či méně známých. Zároveň mi dovolte, abych vás pozval do foaje otrokovické besedy, kde je pro vás připraveno malé pohoštění a následně vám bude k tanci a poslechu hrát skupina K-Duet. Ještě jednou vám děkuji za pozornost, srdečně vám gratuluji a děkuji za všechno, co pro děti i jejich rodiče a nás všechny děláte. Přeji vám, i když tady si neblížený prázdniny, máme před sebou ještě 3 měsíce tvrdé práce, ať se vám daří, ať vás práce baví a potom tedy máte ty zasloužené prázdniny. Všechno nejlepší, hodně zdraví a nashledanou. Děkuji, vážení přátelé. Děkuji, jo, tady, vážení přátelé, děkuji za ocenění, které jste mi dneska věnovali. Já bych chtěl poděkovat samozřejmě vám všem, zejména bych chtěl poděkovat, v první řadě bych chtěl poděkovat divákům v první řadě. Ve druhé řadě, ve třetí řadě, v páté řadě, v šesté řadě. Přátelé, nemohu zapomenout na diváky ve čtvrté řadě. V neposlední řadě děkuji divákům v poslední řadě. Ale to kecám, lidi, vůbec nejsem oceněnej, přátelé. Já se omlouvám, já jsem si říkal, že za moje pedantské umění, že mě taky oceníte a ono nic, ale to nevadí. Já jsem vám přišel vlastně jenom říct takovou možná něco, co byste mohli svým žákům říct v hodině ekonomiky nebo ekonomie. Je to taková historka v podstatě na dětská vlastně, ale přitom přiblíží malým dětem ekonomickou krizi. Je to o tom, jak ekonomická krize přišla na lesní zvířátka. No to se vám takhle sejdou zvířátka v lese, vážení páni učitelé. A teď říkají, je krize, jo. Musíme se nechat zaměstnat, to není možné, už tady lidi nenechávají ty svačiny. No musíme se nechat, tak jdou a za měsíc se tam sejdou, jo. A že si budou povídat o tom, jak se jim v nový práci líbí. Tak se přihlásila liška, jo, a říká, já jsem se nechala zaměstnat jako hlídačka v drůbežárně. Jo, jenže za měsíc se majitel spočítal slepice a kuřata, že teď zjistil, že mu jich 10 chybí, že a jsem bez práce. Pak se vám přihlásil vlk a říkal, já jsem se nechal zaměstnat jako hlídač stáda ovcí, jo. Jenže za měsíc se majitel spočítal ovce, že jo, teď zjistil, že mu jich 5 chybí a jsem bez práce. A pak se vám přihlásil medvěd a říkal, já jsem se nechal zaměstnat jako hlídač na stavbě a jsem tam úplně spokojený. A zvířátka se divila, jak je to možné, a říkal, no tak cihly nežeru a Ukrajince nikdo nepočítá. Takže taková poučná.
Vážení přátelé, nicméně já se nikdy asi nestanu pedagogem, ale já spíš jsem rád, že jsem komik a já tady teď mám jednoho, to je taky a toho bude. A on jsem pozval taky jednu studentku, aby taky nějaká studentka je to řekla, přátelé. Pan Oldřich Kaiser, Oldo, kdyby jsi taky řekl nějaký. Ano, vážení přátelé, nazdar, pardon, dobrý večer. nazdar, takže já vás všechny krásně zdravím, co? Dobrý, krásná nálada, je to bezvadný. Myslím, že dneska se máme dobře a já kamkoliv přijdu, tak vždycky po mě chvíli, abych udělal Růženu, samozřejmě studentku Růženu Kaiserovou Hulínovou, takže dovolíte, jenom nahodím patku a můžeme jít na to. Takže já vás zdravím, dobrý večer, jsem Růžena. Jste takový blbý. Tady zdravím všechny učitele tady. Tak jsem si připravila pro vás, abych teda nebyla za krávu, protože jste mi tam viděli v televizi, jak jsem odpovídala, co se dělo v roce 1989. Řekla OF, osvobození Fojtíka, takový kraviny. Takže jsem si připravila báseň, takovou dětskou, kterou jsem si jako připravila, kterou jsem sama napsala. A je to teda jenom pro vás, jmenuje se to Polámal jsem raveneček. Asi takhle. Polámal jsem raveneček, když ho děti zašlápli. A potom mu na hrobeček malou slzu ukápli. Mravencová, co tam bylo, v té slze se utopila. Bylo v jedné hodině po mravenčí rodině. Siroty po ní zůstaly a děti se jich zeptali, kam mravenci, kam jdete? Máme hlad, jsme ještě malí, tak jim děcka nasypali do tlamiček DDT. To je všechno. Děkuji moc, já jsem strašně ráda. Jsem strašně ráda, že jsem mohla toto. A prostě, když jsme tady, jako, vy jste učitelé, já jsem se ještě jako dítě, tak jsem dneska pozvala pohádkového režiséra, který prostě točí ty pohádky pro děti. Přijel z jižních Čech pan Zdeněk Troška, takže dovolíte, abych ho pozvala. Zdeňku, dobrý večer. Vážení přátelé, dobrý večer vám všem. Krásný večer všem učitelům obdělně. Vážení přátelé, moje pohádky, to je vzdělávací, moje pohádky jsou krásné, jsou výchovné, to jsou krásné pohádky. Moje přátelé, přijde se jedna, můžu vás dvě. Takhle jedna, třetí dvě. Ovšem taky moje kamo komedie, už nám máte moje komedie, kamenáky, na kamenáky, no, kamenáky miluju, přátelé, to by můj výborná, tak by byl můj oblíbený. Jak se baví dva? A jeden říkal, tak se ti musel utratit svýho psa. On říkal, no a co je, jako byl vzteklej? No člověče, moc stačili z toho nebyl. No, tak to byl takový kamenák, ale přátelé, vrátme se k těm pohádkám, pohádka nejsi všechno dopadne dobře, když si taková stěhůrka třeba sáhne na ty dráty s tím elektrickým vedením, tak nejůře, ale stane ten popelka. A proto dneska pozval Pavlíka Drávnička, známe pohádky, tři oříšky, probujeme kukrát na pohádka. Pavlíku, dobrý večer, vám všem dámy a pánové, zřejmě na samozřejmě dámy. Já samozřejmě jenom krátce bych možná zavzpomínal, ano, ty pohádky, to byl můj osud, rozumíte. Teď mi vyprávěl soused, je to takovou krásnou dětskou historiku, která se váže právě k té pohádce o veverce, která louská oříšky, a tady rozlouská ten první oříšek, jo, a tam šaty, jo. Teď druhý oříšek, tam zase šaty, třetí oříšek, tam svatební šaty, a ta veverka si tak povzdechne a říká, to snad není pravda, já se dneska kvůli té pohádce ani nenažeru. No nicméně, dámy a pánové, vy jistě víte, že mám rád dámy a dneska jsme jich tady měli málo, vlastně jenom Růženu, tak mi dovolte na závěr, abych tady pozval ještě jednu velkou dámu českého show businessu, a to je paní Halina Pavlovská. Halinko, dobrý večer. Takže dobrý večer. Dnešní téma je, jak přežít diety, že? Téma je oblíbený téma. Já teda musím říct, že jsem odežila na ten problém, že jsem jako trošku byla přítěle, ale nicméně jako sportuju, to bych tady chtěla všem učitelům tělocviku říct, že například jako jsem se snažila, třeba jsem plavala. Já teda nevím, jestli se plaváním hubne, tak já opravdu nevím, co velryby dělají blbě, jo. Vy jste mi možná řekli vy, jo. Nebo třeba jsem jezdila na koni, to teda byla úspěšná dieta, protože kůň zhubnul. To byl strašný a já musím říct, že dneska je to opravdu těžký, protože na nás čeká raut, takže já už jako nebudu dlouho zdržovat a já vám řeknu na závěr takový možná malinko školní takovou historiku, takovou odpornou, co se stalo na jedné škole, abyste viděli takový špatný příklad na závěr, no to na střední taky,
učitel zkoušel novou žačku. Říkal, slečno, to se není pravda, že vy neznáte Ludolfovo číslo, že? To je jako Ludolfovo číslo, to je úplný základ, jako to musíte znát. A říká, to vítěze znám, akorát si právě teď nemůžu vzpomenout, jak jsou přitom nohy, že? Takže, když dovolíte, já bych vás teď pozval na to občerstvení a popřál vám krásný večer. A hlavně, ať se vám tam školství daří a hlavně, ať netloustnete, takže moje poslední rada je, ať už jste strejdové nebo tety, vykašlete se na diety. Takže dobrý večer, na shledanou. Děkuju, krásný večer, přeji Petr Jablonský, na shledanou.